opálený. A tady už jsem zkoušel nasadit, tak je to trošku ošoupený, to ničím nevadí. Tady, nějaký, tady je šéf. Tak je čím, tady jsem, tady asi vlhký filament. Tady už to vypadá pěkně. A když se tam nedostanu. Je taky pěkný. Pěkně opálený. Tady z té druhé strany jsem mohl udělat větší rádius, aby se to tady nějak, aby se to tady neodlepilo. Já jsem tam akorát přilepil normálně tím plamenem. Tady to ničemu nevadí na strukturu. A pevnost to nemá vliv. Je to do garáže, takže žádná designovka. A je to udělaný tak, vymyšlený, že prostě tady jsou jen dva šroby, které já dám vlastně takhle, jak kdyby na zeď. Mám tady nějaký provizorní dřevěný stůl, tak to dám prostě na to dřevo a nebudu nic řešit. Vlastně sadím. Tam sadím takhle. Šrub. Nevím, jestli se mi to povede. To je půjde, to je jedno. Jo, a to takhle vlastně. Šup. Tady to takhle bude pěkně držet. Takhle to bude na zdí. Vlastně ta utěrka se bude normálně odvíjet. Tady to mám nasazený. Je to zkompletovaný. Tady jsem si nechal takovýhle mezery na obou stranách. Kdyby tam byla třeba nějaká větší utěrka, širší. Ale spíš jde o to, aby se mi to pěkně točilo, protože jsem tady ten rozměr udělal natěsno. Takže když to tam dám, tak tam, tak se spíš bude točit. Je to fakt natěsno, ale... No, už to nejde. Já říkám, tady na tom válcu mám kužel, tady je velký průměr, tam je malej. A tady mám takhle mezeru. Tam byl větší průměr utěrky. Je to z PLAčka od Europolu. Jinak doba tisku, nejdřív jsem tiskl jeden tady ten držák, protože se mi to všechno na jednu podložku navlezlo. Pak druhý držák a dva ty válce. Ten držák měl 13 hodin a ty dva válce a ten druhý držák měl nějakých 33 hodin. Takže 33 plus 13, 46 hodin, necelý dva dny, prostě 46 hodin cca. Jo, já jsem to dělal s 10% výplní, aby to prostě drželo, chtěl jsem to masivnější, aby to drželo, nikde se to nekroutí, drží to. Nainstalovaný. Já prostě taky všechno provizorní tady. A šup. A tohle. Pěkný, super, konečně mi to bude fungovat tak, jak jsem chtěl.